Čusy, já vás jenom došel Vidíka a dneska tady došel Vidíko z Minecraftu s Martinem. Ahoj. A budeme zase dneska pokračovat tady v kraftění té nejlepší motorovky, co jste kdy v životě viděli. Zatím tady máme teda motorovku na tyčce a pokud se divíte, proč tady máme tady krásný redstoneový blok, tak Martin vám to vysvětlí. Krásně, náhodou se nám tady objevil při tom, když jsme tady potom po videu jsme schánili různé věci, jsme se tady koukali jako co, jak sakra můžeme udělat třeba flint and steel a takové podobné věci. Ano, jo. Tak se nám tady náhodou zjevil tady ten redstone blok, který ano. Jde zničit. Ano, ano, přesně tak, jinak. A tady máš. Jo, děkuji ti. Lidi, pokud jste se drželi za hlavu ohledně toho, proč jsem tady celou dobu chtěl dělat flint and steel, tak shut up. Ok, jo, já o tom vím, byl jsem degeš, pak jsem to mám tam hodil teda jako webku o tom a říkal jsem na to, že jsem teda fakt jako degeš, že jsem si to všimnul teda jako až později, když jsme to natočili. Jo, nevím, proč jsem si to myslel, no ale dneska teda jdeme teda konečně vycraftit ty věci, jdeme konečně vycraftit teda další motorovku a bude to fajn a půjdeme asi do nedru teda, jak to vypadá, protože budeme potřebovat nějaký nedrovský věci. No, samozřejmě lidi, jo, my jdeme úplně na blbý místo, nevím, proč jdu sem. my to máme craftit tam, co je Martin. Pokud se vám bude velký líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude samozřejmě 1000 likeů jako vždycky, bude to parádička, chápeme se, no a jo, já myslím, že mám dostat všechny věci, teda aspoň já v to doufám, takže jdem to vycraftit. Takže, máš kobl? Děkuji. Dobře, ok, tak tady dáme obsidian, ok, takhle. Kompresovaný stone, to je docela divně, jak je to tam hozený, počkej ale. Jo, to má být takhle nad tím, jo, říkám si to. Dobře, takhle, ok, tady mám teda jednu navíc a pak pod... Au. Špatná věc, Martine, potřebujeme takový ty pásy. Ježíši Maria, počkej, já se na to kouknout. No, já jdu prosím tě pro iron. My budeme potřebovat iron. Jo, nebo... Potřebujeme jich víc právě. Páje, potřebujeme jich víc, takže potřebujeme tady, já tady zabít páje toho Iron Golema. Dobrý, prosím. Kolik potřebuješ pásu? 4. No, ono to kraftí po třech, takže sežím 2 bloky a 4 ingoty. Právě. Hele, mám 4 ingoty? Jo, dobrý, tak to je ideál. Dobrý. 2 bloky, 4 ingoty. Dobrý, tak v tom případě mám to teda hotový, já to teda jdu vycraftit rovnou, nebo jestli chceš, počkej, ještě i olej, viď, potřebujem. Na to tím pádem. Aha, ty ho máš dost. Dobře, tak pardon, no. přemýšlím, co si tady dám. Jo, takhle. Tak, abych to viděl. Tak, bum bum. Jeden iron block a... Takhle, takže po třech, ano. Ty, proč to dělají tak blbě, abys to musel dělat tolikrát, to prostě nechápu, hej. To nikdo neviděl? Co nikdo neviděl? Nic. Co jsi tam udělal? Co jsi tam zničil, Martine? Ne, jenom jestli náhodou nebylo vidět to přepnutí, ty víš čeho. Takhle, no Martin tady si dával ten game mode, protože jo. A to jsme to vám kazíš. Neřekli vlastně, sakra! Teď to kazíš! No, fajn. No ten redstone tady jsme si ho tady spavnuli z toho důvodu, že jsme zjistili, že to vůbec nejde, že to je chyba mapy. Takže ten redstone jsme si museli spavnout, ano. Pro ty z vás, co jste na to nepřišli sami, tak tady máte teda odpověď. A teď si to zkazil. Díky! No, pardon, no. No, co? Tak jsem to uvedl na pravou míru. Horší než naše učitelka. Cože? Cože? To si nezasloužím. Dobře, raz, dva. A máme teda motorovky. Yes! Wow. You made a real looking chainsaw finally. This is a $1,000 chainsaw. I didn't think you had it in you. Paráda. Takže to je teda... proč tam jsou sakra držáky z mushroomu? Hele, vůbec nevím, je to divný teda, abych se přiznal teda... A jako... proč je to z písku? Nevím. možná se teď ptám na totální blbosti. Ale?
Ale proč? Jako jo, mě jenom zajímá, jestli nemůžeme náhodou tadyhle ten strom před náma, jak jsme tam v podstatě byli minule, že nám to nešlo zničit, jestli to už můžeme konečně zničit. Jdem se schválně kouknout, jestli to jde. Myslím, že ne. Nejde to. Já ale jsem si myslel, že jo. Můžeme ničit ironové bary, netherrack a quartz ore. Což značí jedno, Martine, zapal to a jdeme do nédru. Podpal to tam, podpal to a jdeme tam, paráda. Nice. U nás to ne, že portne úplně, ale já jsem si myslel, že jako nás tam třeba někam portne, víte co? Nice. OK, to beru, tak jo, OK, já jdu vzít kvarc. A máme... Jo, díky Martine, díky Martine, jo. Jdeme si zahrát splýv. Chceš splýv? To dopadne. Já už to vidím. Ne! Sakra, já se spadnu. Okej, počkej, mám nějaký baráček, vidíš ho sám? A dokonce jako loď. WTF? Můžu dostat tady tu hlavu, prosím? Ne, no, evidentně to nejde. A co tady ty blazové, hej? Můžeme zabíjet? Máš tam něco nahoře, nebo ne? Ne, ale můžu skočit. Dobře. Tam je teda další loď. Hej, a negenerují se tyhle ty lodě náhodou z nějakého modu? Hele, ironový bary, to mi něco říká. Že ano, já jsem se koukal, jestli tam náhodou není nějaký vstup, jakoby od někuď. Ale pozor, máme tady 7x7 crafting a 100 tisícová chainsaw. Paráda. Potřebujeme 4x ten kompresovaný netherrack. Fú, no a potřebujeme hlavně ty pásy. 6 jich potřebujeme. Takže zase 2x to můžeme jako dát takhle tady jako dělat, no. Super, no. A blazy. Blaze rody. Martine, uděláš blaze rody? Počkej. Blaze rody? Ano, 2. Dává to 9 damage, no. Tak zkusím to. Seženeš blaze rody, já půjdu asi zpátky a jo, potřebujeme by the way ten redstone, Martine. Já mám takový dům, že se redstony spavnujou, že jo, i v nedru, viď? Jako jen tak prostě třeba takový bloky, viď? To se tam spavnujou, ne? Jako stopro se nějaký jako najde, no. Já si myslím, že se určitě spavnujou, no, takže jestli třeba pak nějaký najdeš, jak to bude super, no. Jo. No, já teda naberu quartz, protože quartzu potřebujeme, no, ani moc ne, já, takže ho moc jako ale kolik potřebuješ těch blaze rodů? 2. Už máš? Jo, už zapálili, mě se tady spawnuli 3! Ajaj. No, okej, já jdu teda udělat teda ty netherracky. A jdu připravit i kobl a podobně, jo, protože... No, tyjo, kobl, toho budeme ještě potřebovat, kobl a potřebu, tyjo. To já jdu ještě teda sehnat kobl a všechno možný, no. I koul budem potřebovat a podobně, tyjo, tím... Jo, funguje to, nice. Tak. Proč blazové lítaj? Hej, nevím, zeptej se jich. Třeba ti odpovědi. Taky to, pánové. Proč lítáte? Jak to psal, proč lítáte? Ježišmarja, proč? Bože. No. Jakože, co si budeme, ten crafting bude hodně složitý, protože potřebujeme zároveň ještě 4 iron... ty iron bloky. To bude hodně zajímavý, co si budem. Takže jo, hele, hodím tam tohleto, máme jich 5, to se mi hodí, teďko jo, takže Martin se hodil game mod, dobře. Okej, okay, ne, Martin se tam... našel jsem nějaký redstone. Já to zrovna chtěl říct, ty kráso, no dobře. Okej. Dobře. no, potřebujeme zase, jo, to tu mám všechno v pohodě. Ten kvarc mám taky, dobře, takže já teďko naberu ještě nějaký uhlí a hlavně teda ty irony. Ty na 100% já budu teďko potřebovat, takže ty irony teda neberu a Martin to leftnu. Ajaj. Stávající připojení bylo vynuc... Ne. Stávající připojení bylo vynuc je ukončeno, ajajaj. To je hodně špatný. No tak já mezi tím aspoň naberu ty irony, jako než to Martinovi teda se zase připojí, že jo. Yes, Martin se zase připojil. Jo, dobrý. Co ten? On je prostě pomalej, dělej! Tak, dobrý.
A můžeš mi zase spavnout dalšího? Ne, neodcházej! Spavni mi dalšího! Ježiš, to je DGS, já jsem mi to tady dělat takovou dobu, lidi, to je... Jsem rád, že jsme to natočili, nebo že to točíme na podruhý, jakoby, jo? Protože co si budem, teďko už musíme teda vycraftit 100 000 chainsaw a potom tam bude milionovej, takže to ještě bude taky nějakou dobu trvat. Na 100% budeme potřebovat strašně moc. No to jako 100%. Na 100% budeme potřebovat strašně moc zase těch ironů, jo? Takže... Je, Martina mě čumí, vážně? No a já tě nevidím. Jako vážně? To by bylo docela dost weird, kdyby to byl nějaký NPCčko, teďko Herobrine, kámo. Ty krása, to by bylo hodně divný. Doufám, že ne. Ok, tohoto ještě zabiju, doufám, že z toho teda dostanu nějaký ironky, dobrý, takže jsi ideál, Martina zabijem. Čau! Cože? Ale já tě fakt nevidím. Jako fakt ne? To je docela jako divný, co si budem. Dost divný je to. Ok, hele, tam hodím, já si potřebuji nechat raz, dva, tři, čtyři a toto tady můžu nechat, s tím máme dva. Do hajzlu. Martine, potřebujeme ještě jeden iron ingot. Teda ingot, iron block. Vezmeš mi ho prosím, jeden iron block. Raz, dva, tři, čtyři, dobrý. Tak a tak, tak a tak. Tak, zkusím to. Dobrý. Ty pásy už teda tím pádem mám, ty chainy, a já potřebuji, no fakt jeden iron block potřebuji, no. Pak už jenom seberem uhlí a máme to hotový. Už jdu za tebou. Takže jsem celkem zvědavej, máš ho? Nebo se ti to laguje? Oh. Já myslím, že bude blok. Počkej, ještě zkusíme jedno tady to zabít, jestli z toho nevypadne blok. Proč z toho nepadá blok? Já si taky říkám. Boha, no tak. No, hlavně, že tam staví degeš. Počkej, dostal jsi těch 9? Jo. V klidu. No tak je můžeš kompresovat. No můžu, ale tak bylo by to jednodušší, kdybych dostal blok, že jo. No. Líná svině jsem, chápeme. Dobrý. Ježíš. Ale tak já jdu teda do toho nedru, jdu to teda vycraftit, protože to máme daleko větší ten crafting. Jo, jinak máš ty blaze rody? Jo, a ten záhadný redstone. Ano, záhadný redstone, ten by se taky celkem jako takže hodil. Teď jsi u tady toho normálního. Jo, no máte jdu k tomu craftingu, co tam je, ten 7x7. Jdu to tam rovnou do toho jo, připravit. 7x7 do nedru. Ano, no přesně tak, takže tady bude redstone, tady bude teda kvarc, sem. A teď to jenom sem. Spadne. Ne. Nic takovýho, tady hodím tohle a... Jo, já nemám to uhlí, degeš. Oh, 3 uhlí. Vezmeš to nebo ne? Ještě. Mám 5 uhlí. Yes, tak to mi to můžeš dát. Děkuji ti. Hele, už někoho vidím. Už někoho vidím. Tak mi to hoď a bude to. Hoď mi to normálně. Nice. Počkej, jakože já myslel redstone block. Tak počkej, já musím na tu loď nějaký vytěžit. Jasně. OK. Tak. Velice tady teď kopu. Ano. Velice se tady teď snažím. Ano. Kopu klávesticí. Něco tady, já tady totálně jako, slyšíte to klikání, těžím tady. Jo, a teď zase jdu kopat klávesnicí a jenom to rychle vycraftím pomocí speciálního kódu v Javě. Takhle. Jo, hele, paráda. Já tady mám redstone block. Oh, paráda. Jaký je nečekaný. Ježiši, tady můj. Máš. Bože můj, máme to tady. Yes! You are so close, but it has been a slow process. Paráda. OK, a... Co tím můžeme... Jo, už můžeme teda ten strom, takže se nám odemkne tam nějaká další jako lokace? Vypadá to tak. Takže... Jo, tam bude stop pro další lokace. No, takže jdeme teda zpátky zase. A jdeme si pro finálovou... 1 milionovou... motorovku. Jednoduše.
Scéna prostě mi se hrozně líbí, jak je to i zakomponovaný prostě tady do toho biomu, jako prostě ty máš tady biom a máš tady prostě v tom udělaný, že tady máš obří stromy a v těch stromech máš prostě tyhle ty lokace, to je nějaký fajn, oh nice, akácii jsem dostal, takže co tady teda máme, milionová chainsaw, takže, boom, wow, ukáž, no můžeme dělat už teda diamanty, emeraldy, redstony, no goldy, takže he, jdeme asi kopat, jo a zároveň pozor, potřebujeme i to netherstaru, tak to bude zajímavý, tu netherstaru samozřejmě můžeš dostat samozřejmě zase z těch vydrskeletonů, jak jsme měli minule, Martine, jo? Jo. Takže to bude zajímavý, takže hovčka jdu na gold, boom. Ten redstone samozřejmě zase nemůžeš brát, takže budeme potřebovat zase tajemného Martina, kouzelníka, který vykouzlí 3 redstone bloky. Chápeme se, takže udělí nějaký čary, mary, fuk, Martine, a můžeš to povolat z temné síly redstoneu. Přesně tak, povolám temné síly redstoneu. Boha. No a nevím, hej, oni se ty orečka, oni se spavnují znova? Nebo ne? Jo, asi jo. Jo, jo, spavnují se znova. Tak já to tady naberu všechno. Diamanty potřebujeme 2, 4, 5, takže diamanty už máme. Emeraldy už taky máme, 2, 4, 5, fakt že jo. Netherstary potřebujeme dokonce 2, ale goldu potřebujeme strašně moc, takže gold, jestli ty ho tady bude mít, no, potřebujeme gold nabrat, jo, to bude ještě zajímavý. Oh, magie! Oh, Martin povolal temné síly, ano. Tak paráda. Přesně tak. A teď ještě rychle udělat to, abychom to mohli vytěžit. No. Oh, ono to jde. Oh, spavne. Ještě vykouzlíme další. Další dva, prosím, ještě vykouzli, Martine. Tak. A ještě jeden. Oh. On to vážně... A vytěžíme. On to vážně vykouzlil. Boha. Boha. Ok. No má je větší kouzelník, než Michal z kouzelné školky. To teda. Ježišmarja, dobře. Hele, ale problém budou, to bude ten gold, protože co si budem, teda jako gold bloky potřebujem. To budem teda jako těžit celkem dlouho. 4 gold bloky potřebujem, jo. To je docela dost, ty kráso. Až moc, ale zase jako super, že nepotřebujeme žádný iron, který jsme předtím teda tady jako celou dobu pracně jako brali. Takže iron nepotřebujeme, no a jo, ty vydrské to je taky samá věc o sobě, no. Takže to bude zajímavý. OK, no hele, tak já půjdu asi možná bojovat s těma vydrskeletonama. Aby jsme teda dělali na dvou věcích naraz. Já ti tady teda nechám asi dělat teda ten gold. No a hlavně já je musím najít. To je pozor na to, jako, nebo viděl jsi tam někde, Martin, nebo ne? Je, ne, já jsem je tam neviděl. Jako vím, že tady je teda ta druhá loď a jestli náhodou třeba na té druhé lodi se nespamnou ty vydrskeletoni. Možná jo, hele. Počkat, druhá loď? No tak to možná ano. Jo, na druhý lodi. Přesně tak, na druhý lodi se spavnou vydrskeletony, takže já už tady krásně můžu hezky pochodovat a čekat, až se teda nějaký teda spavnou, protože zatím se tady teda vůbec nic nespavnuje. A zase se jich tam spavne 3 tuny. No já doufám, že ne. Hele, už mám dvě hlavy, potřebujeme 8 hlav, co tak jako vím. 3 hlavy. 4. Tady, pojď sem. Ještě. 4 potřebujeme na netherstaru. Jo, mám 6. Já právě potřebuji ještě 2, potřebujeme 2 netherstary, víš? Jo, takhle. Dobrý, ještě jednu, pojď. Spavni se nějakej. Kde pak se spavneš? Prosím, spavni se někde. Jo, pozor, aha, spavnuju se rovnou 2 najednou, tak to je fakt úplně nejlepší. Ty tady celou dobu čekáš, jestli si ti spavnu vůbec nějaký, pak si ti spavnu 2, jo. Dobrý, hele, mám to hotový, takže tak, a jo, potřebuju ještě jeden blaze rod, tak já tam rovnou taky proto zajdu. Ať to máme, že jo. Protože tady sakra oheň všude. Martine, co jsi tady vyváděl s tím ohněm? Co? Ty co tady zapaloval, viď? Já jsem nic nezapaloval. Jasně.
Vzpomni se! Blazy, halo. Jako, nevím, jako za jak dlouho se tady teda jako něco spavne, co si bude mnou. Prostě... Já budem čekat, prostě, aha, jasně. Takže teď si to tady spavne úplně celá kupa a já tady za chvilku umřu. To si děláš ze mě strandu, ne? Dobrý, mám blazerot? Nemám blazerot, to si ze mě děláš legraci, ne? Dělej, pojď sem! Dobrý, mám blazerot a zdrhám. Aspoň, že mám tu regeneraci. Dobrý. Tak. Martine, jdu tě navštívit. A půjde to. Tak. Jak to vypadá? Kolik máš goldu? Teď mám 22. Oh, já mám jsou dva bloky, no. Já mám 7 teďko u sebe, co tak teda koukám. Potřebuju 2 ingoty a 4 potom bloky, no. Já půjdu asi ještě na ten, na kobl, protože toho potřebujeme taky hodně. Jak bylo to tady přesně? Jo, potřebuju 4 ty kobly plus další 3, takže potřebujeme celkem 7, já mám 2, takže 5. 5 staků. OK. Nějak naberem, to půjde. Teda tu aspoň doufám. Jo, a potřebujeme hodně toho netherracku. Kolik máš netherracku? 45. O, tak to půjde. Doufám teda aspoň. Aspoň by teda jako měl to tak jako fungovat. Není nějaké ještě? Ne, není tam nic. OK, 7. Zkusíme to, než se to tam teda naspavnuje. Ukáž, hodím to tam. Dobrý. 5 kompresovaných. Nice. Jo, 2, 4, přesně 5 jich potřebuji, já jsem měl 2 u sebe asi evidentně. Dobrý, tak já ještě jdu pro kobyl nějakej. Ježiš, ale my stejně budeme potřebovat ty irony. Už jenom kvůli tomu, že budeme potřebovat spoustu těch pásů. 2, 4, 6, 7 těch pásů potřebujem, ty vole. Proč to musí být tak složitý, to je strašný většinou. Lidi, my to asi uděláme jednoduše, jo? Střihneme to, abyste potom měli teda všechny věci, až už to teda budeme mít hotový. Protože... Je to fakt otravný tady na nás koukat, jenom jako jak to prostě scháníme ty jo, věci. Jo, tohle to bude dlouho. Jo, bude to nadlouho, za chvilku to budeme mít a to už bude hotový. Yes, lidi, máme to hotový všechno, takže počkej, když to máme dělat? Jo, tam v tom stromě. Jo, říkal, se stromě vlastně. Páně, co jsi říkal, jako kde to vlastně máme craftit? No, OK, jdeme do stromu a jdeme na to. Tohle to bude trošičku složitější, takže takhle tři a jeden nám zbyde. Dobrý, žádný kvarc nepotřebujeme, což je fajn. Redstone 3. Netherstara 1 je tady, druhá je tady nahoře. Tady dám potrhnout ty blazerody. 2 obsidiany. Kompresované věci, no, co? Nepotřebuješ nějaký iron? Hele, nepotřebuju právě, což je fajn. Právě, že nepotřebuju, hele, takhle. Diamanty tam máme, no a už jen kompresovaný. A gold, a máme to! You actually did it. Oh! You made a $1 million chainsaw. Nice work. Press F to cycle through the abilities. Oh, ability. Má to ability, počkej. Jdeme tady do toho, jdeme... Počkej, cože? Já udělal díru. Jak jsi udělal jako džouru? Aha! To nejen, že jako... motorovka, ono to je i... jako... pickaxe, všechno možný. What the Počkej, já dám F-ko. Dáme F-ko, máme takže throwable chainsaw. Když dáme pravý tlačítko... To jak dělá boom, kámo, jak hovado. Hele, uděláme jednu věc, Martine, jo? Koukej se tam na ten hezký strom nahoru, jo? Tady na ten hezký strom koukej. No, myslel jsem si... co to má? Co to je? Martine, co to děláš, prosím tě?
Co to? Autíčko! Děláš si srandu ze mě? Já tě chci zabít, boha. Protože, počkej, flying chainsaw. Já můžu lítat! Tak to... docela hodně zajímavý, jak Martin tady neustále, tyjo, tady furt všechno ničí. Adam se mi dokonce zabugovala ta textura. No, nicméně, počkej, car chainsaw, jo. To si děláš ze mě srandu, ne? Co to sakra je? No, to si musím vyfotit. Já nevím. Já nevím, co to je. Co to pro, jako, nemám nejmenší tušení, jinak. Ne, já to chtěl dělat taky, boha! Počkej, throwable, čím jsem instakill? Martine. Co? Halo? Zap to, Martine, fláky do toho, je to instakill! Já jsem mrtvej. Aha, dobře, tak nic. No, já myslím, že to asi nebudeme lidi řešit, docela dost hustý jsou tady teda věci, co si budeme teda. Počkej, a chainsaw minigun? Aha. To právě, že jsem si teď dal. Tak já jdu zabít teda... A to spawnuje. Ne, to nespawnuje ty vidry. Ty... WTF? Co se proboha stalo? Já nevím, co se sakra děje. Martinovi se to odpojilo, ale... Ty kráso! Ty jsi mě odpojil! Já jsem ti to zalagoval? No regulárně! To slova! Ježišmarja. Jinak by the way, u toho flying chainsaw... Stačí, když držíš pravý tlačítko, tak neustále budeš lítat. Jo, to jsem si všiml. Díky za info. To je mega hustý. No, lidi, já myslím, že tady to krásně můžeme ukončit. Jak vidíte, mám krásný autíčko. To se mi fakt jako na Ferrari líbí, to je mega. Tady to stačí. Doufám, že vám to líbilo, pokud hodíte like. My se uvidíme příště ještě u nějakého dalšího craftingu. A... bude to hodně zajímavý. Tak jo, jde se zatím, čus. Ahoj.